Člověk by si tu mohl sednout a najíst se. Bohužel se tu ale nedá nic koupit. Mizerné pozůstatky po mizerném každoročním jarmarku. Podle mě tu nic užitečného nebude. Hromada bince na hadu zní docela nadějně. Hromada bince, který tady evidentně nikomu nepřekáží. Nemám absolutně páru, jak se ta řeka jmenuje. Voda je kalná a tmavá. Zajímalo by mě, co tady může žít za ryby a hlavně, kdo je chytá a jí. Tak se jdem podívat na stařenky. Jsou tak zabrané do rozhovoru, že si mě ani nevšímají. Možná je to tak lepší. Aha, tak to nejsou ty moje stařenky. To mě mrzí. Tak, co bychom se šli zeptat na tu... Obyčejná poštovní schránka. Na tu složku? To je vrchní inspektor Spooner. Tenhle člověk mi poslední 3 týdny dělá ze života peklo. Je to prostě poklad. Inspektore, můžete na slovíčko. Ježišmarja. Ale rychle. To bude rozhovor. Užo. Proč mě tak nesnášíte? Jsem Polda a ty jsi vrah. Ale no tak. Trocha vlídnosti přece ještě nikdy nikomu neublížila. Slečna Veliová byla vlídná. Já to nebyl. Kolikrát vám to mám ještě říkat? Jde o mou lékařku, o doktorku Winterbottomovou. Žije ve Willow Creek dlouho? Přistěhovala se sem asi tak před 10 nebo 12 roky. A proč? Kvůli těm vraždám? Tak na to by se směl zeptat jí. Zeptám. A co jsem přivedlo vás? Nevím, co je ti potom. A co váš parťák? Zdá se, že má hodně práce. To jo, přetřeba. Zak? Není to můj parťák, je to můj strážník. A máš pravdu, má dost práce, takže ho neruš. Fakt netušíte, kdo mohl zaplatit tu kauci? Kauce se platí u soudu, ne mě. Já od nich jenom dostal příkaz, že tě mám propustit. Ten chlap v druhé cele. O, hotový stělesnění poctivosti. Co provedl? Rád se pere s otravnými amíky. Mám ho pustit? Rozumím. V téhle vesnici ve Willow Creek je tu hodně zločinců. Co ses tady objevil, tak jich rozhodně přibylo. Takže dřív tady byl klid? Ani žádné drobné krádeže nebo tak něco? Prostě normální vesnický život, potyčky, obtěžování a jízda v opilosti. Jinými slovy, tady chcípl pes. Můžu nahlédnout do své složky? Proč? Zapomněl jsi snad na něco z toho, co jsi provedl? Krom toho, že já to nebyl... Ne, nemůžeš. A mohl byste mi aspoň udělat kopii? To teda nemohl. Je to policejní dokument. Tak to nevyšlo? Proč bych podle vás měl chtít ten zámek zapálit? Třeba proto, že tě jako dítě poslali do Ameriky a tvůj život tam stál za hovno. Jednoho krásného dne si pak uvědomil, že tě celý život tahali za fusekli. A tak se zvrátil zpátky do Anglie, aby se své rodině pomstil. Taková pitomost. Konečně ti to došlo. Tohle mohl vymyslet jenom idiot. Proto musíš pravidelně navštěvovat doktorku Winterbottomovou. A já se postarám o to, aby se o tebe staralo mnohem víc doktorů. A to po celý den a do konce tvýho života. Já ti řeknu, proč jsi to byl ty. Protože to nemáš v hlavě v pořádku. Tak na tom se shodneme. Jsi posedlý tím, že jsi Gordon, potomek vražednického klanu. Ospravedlňuješ si tím tu svou neodolatelnou touhu podpalovat věci, ty vyšinutej pyromane. Sakra, vždyť jsem vám říkal, že zámek zapálil Louis. Jo, jasně, ten zahradník. Tak mi ho ukaž. Od té doby, co jsi tady, se po něm slehla zem. Toho máš taky na svědomí? Vybal to. Ach jo. Ten je tam napíchlej, ten by tam teoreticky ještě pořád měl být napíchlej. Zjistil jste něco o mém původu? Ano, mám tu kopii rodného listu Derena Michaelse. Narodil se 27. února 1970 v Bostonu v Massachusetts. A co Adrian Gordon?
Ten je pořád mrtvý a leží v rodinné hrobce Gordonů. Píše se to aspoň na úmrtním listě podepsaném doktorem Heinzem Hermanem. Příčina smrti popáleniny pátého stupně. Pátého stupně? Jinými slovy, zbyl z něho jenom popel. Pátého stupně. Praktické. To mi prozatím stačí. Budu si na tebe dávat bacha. No, budu muset něco vymyslet, aby nám tu služku půjčil, jako teď evidentně z ní nedostanem. Dobrý den, dámy. Vysedávat tady budu mít čas, až budu starý. To jsou Tomovy spodky, co se tady suší? Ne, útěrky. Nejsou sice nějak zázračně čisté, ale co by člověk mohl od Tomovy hospody čekat. Jsem rád, že jsem si tady naposledy dal jen lahváče. Nejspíš to bude patřit nějakému rybáři. Od minulé mírně upravená grafika, ale jinak je to celkově převážně stejný, takže celkem spokojenost. Píše se tu 3 bečky. Asi piva. Těžko si lze domyslet, co tady bývalo napsané. Ale řekl bych. Oh, to jsem nestihla přečíst. Podíváme se na to ještě jedno. Pražené pozdravy z Willow Creek. Klasické pohledy a brožury. Těžko si lze domyslet. Ale řekl bych, že tady nikdy nic poživatelného nevařili. Alespoň od té doby, co hospodu zdědil Tom. Nechce si někdo koupit... Očividně se nějakou dobu nepoužívala. To se teď změní. Jak se dá setřít nic? To je Tomova hospoda. Myslím, že je pořád ještě trochu naštvaný za to, že jsem ho nechal v té bažině. Myslíš? A ukrad mu auto. Tom by mě nejradši viděl mrtvého, nebo je to aspoň poslední věc, kterou mi řekl. To jde tak, že přes most. Doktorka Winterbotto něco? Botoxová? Já mi říkám botoxová. Nahoře je ordinace doktorky Joyce Winterbottomové. To je tam příjemně. Pozůstatky starého jízdního kola. Chceš to sebou? Ne. Muzeum místní historie ukrývá skutečné poklady anglického umění. Na ceduli se píše Muzeum Willow Creek. Maritím chce do městečka nalákat víc turistů. To pořád stejně hnusný, jako to bývalo? Visí tu nějaký plakát. Připravujeme pro vás nové atrakce. Nová expozice bude ještě senzačnější. Zažijete tu největší hrůzu na vlastní kůži. Otevíráme 1. prosince. To je za pár dnů. Moc těším. Hotelu? Tak, budu se pát za doktorkou. Nějaké nové poznatky. A třeba bych si vzal ten zapalovač, jestli nám ho teda dá. Vzhledem k tomu, že si myslíš, že jsem žhář, tak asi ne. Zdravím, doktorko. Můžu se vás na něco zeptat? Ale jistě, pojďte nahoru. Dobr dám. Doktorko? Co vás trápí, Adriene? Věříte mi? Darene, Adriene, už jsme to probírali mnohokrát. Samozřejmě, že vám věřím. Tak proč jsem pořád na seznamu nežádoucích osob? Jsem lékařka a nikoli soudce. Mimochodem, když jsme u soudce, zamítli můj posudek o vaší nepříčetnosti. Zamítli? Ale co ty noční můry? Tahle reakce je normální, Adriene. Kdyby mi někdo najednou řekl, že pocházím z prastarého rodu krvežíznivých vrahů, garantuju vám,
že bych taky měla noční můry. Jak jste se sem vlastně dostala? V místním sanatoriu kdysi pracoval můj kamarád ze školy, doktor Heinz Hermann. Byl rodinným přítelem Gordonu. Jenomže pak se tady před 12 lety staly ty vraždy a Heinz se stal jednou z obětí. Přijela jsem, abych jeho rodinu a pozůstalé po ostatních obětech trochu psychicky podpořila. A už jsem tady zůstala. Tak to hold v životě někdy chodí. Mám pocit, že inspektor si o sobě docela hodně myslí. Je to jeden z těch lidí, kteří si zbalí kufry a pak si stěžují, že jsou moc těžké. Jaké kufry? V Londýně prý něco hrozně spackal a tak ho za trest převeleli sem. No a on to strašně těžce nese a považuje to za velikou křivdu. Co se stalo? Poslal za mříže nevinného člověka? Vy jste o tom ještě neslyšel? Náš pan Spooner je tak trochu horká hlava. Co jsem slyšela, tak v Londýně měl překročit své pravomoce a to vedlo k tomu, že viníci z toho vyvázli. Nebo to naopak přišli někomu jinému. Nevím přesně, zase tak v obraze nejsem. Tak to je paráda. Vyšetřovatel je nakrknutý idiot, který nedokáže rozeznat zločince od nevinného. Nic lepšího už jsem si ani nemohl přát. Máš prostě kliku. Představte si, že jsem byl propuštěn na kauci. To je ovšem důvod k oslavě. Ono to nebude zas tak horké. Tu kauci někdo složil anonymně. Nevíte o tom náhodou něco? Anonymně? To nevím. Kdo by něco takového dělal? To mi taky vrtá hlavou. Napadlo mě, jestli to náhodou není vaše práce. Proč to říkáš tak hnusně, jestli to byla ona, by si měl poděkovat? Líbí se vám ve Willow Creek? To ano, mám ráda zdejší život i lidi. Přijde mi, jako kdyby se tady zastavil čas. A každých pár let se objeví nějaký psychopat, který vyvraždí půl tuctu obyvatel. To je sice možné, ale v porovnání s Londýnem je tohle pořád doslova idyla. Tam toho půl tuctu stihnou za víkend. Myslíte si, že jsem žhář? Soudě podle těch vašich nočních můr to vypadá, že máte přinejmenším násilně orientovanou fantazii. To má Stephen King taky. Jenomže pokud je mi známo, tak ten nebyl nikdy podezříván ze žhářského útoku, při kterém přišli o život tři lidé. Na čí straně vlastně jste? Na vaší, Adriene. To je dobře, protože přísahám, že jsem vám vždycky říkal pravdu. Na světě existuje tolik pravd, co lidí, Adriene, a my tu vaši musíme teprve najít. Nedávno se mi stalo něco divného. Měl jsem nějakou vizi, či co? Bylo to jako v těch mých nočních můrách, jen s tím rozdílem, že tentokrát jsem byl vzhůru. Odehrávalo se to na policejní stanici, zrovna když jsem si byl vyzvednout svoje věci. Najednou jsem cítil, že mám strašlivou sílu. Protáhl jsem toho chlápka mřížemi a pak jsem mu vrazil tušku do oka. Boom! A pak to skončilo. Bylo to jako ve skutečnosti. Docela mě to vyděsilo. Vážně? Opravdu. To by to nevyděsilo. Takže nakonec jsem přece jenom prokletý a posedlý démonem. Včera jsem o vás mluvila s kolegyní. Ona, jak to jenom říct, vyzná se v alternativních terapiích. Hypnoza? To znamená co? Léky? Elektrické šoky? Vůdů? Hypnóza. To nemyslíte vážně? Rozhodně je to možnost, jak se dozvědět víc. Pro mě, za mě. Pokud se mi nebude hrabat v lebce. Já jsem pro. Ta sezení, jak dlouho ještě budou pokračovat? Co tím myslíte? Docházím sem denně už 3 týdny, ale pořád mě ty noční můry pronásledují. A přitom jsem podle posudku zcela v pořádku. Měli bychom vyzkoušet tu hypnózu. A jaký to bude mít smysl? To se mnou jako chcete ty noční můry sdílet? Vyzkoušíme to zítra. Když se dostaneme až k samotnému jádru, pak možná pochopíme, co se nám vaše sny snaží říct. Baf! Ha. To nám chtějí říct. Co to bylo? Myslím ty sny. Dobrá, doktorko, když myslíte, že by mi to mohlo nějak pomoct, tak to tedy zkusíme. Mějte se. Opatrujte se. Zajímalo by mě, jestli v něm skončí i záznamy z našich sezení.
Newtonovo kivadlo. Kulička předá svou hybnost další kuličce, ta zase další, dokud to nedojde k poslední kuličce, která už nemá hybnost komu předat a proto se odrazí do vzduchu. Jednoduchý příklad kinetické energie. Jediné využití však spočívá ve fungování téhle hračky. Do těch zelených zápisníků si doktorka Winterbottomová zapisuje sny svých pacientů, ale kromě sebe jsem tady zatím nikoho dalšího neviděl. Divné. Asi není moc populární. Tohle má tady popelníků teda. Jak pro čtyři lidi. Moje adoptivní máma měla taky takovouhle lampu. Jako malého kluka mě strašně bavilo se v ní schovávat. V ní? Jak jako v ní? Zalez do stínítka? Zápisník doktorky Winterbottomové určitě je plný zajímavých poznámek. Jednou z něj bude moc co sepsat paměti. Pokaždé, když jsem tady, tak je popelník plný. Doktorka Winterbottomová kouří jako fabrika. Možná, že je to ona, kdo by měl podstoupit nějakou terapii. Dnešní noviny, určitě v nich bude spoustu nových a šokujících informací o žháři z Willow Creek. Tomuhle trsu se snad ani nedá říkat kytka. Ale to trošku opelichaný. Klasický gauč u psychiatra. Až doteď jsem si myslel, že je to jenom takový vtípek, ale nesedí se na něm špatně. Vizitka nějaké věštkyně. Madame Fortuna. Poznejte svou budoucnost. A je tu i telefon. Ty jo, zavolám mi věštkyni. Haló? Vítá vás Madame Fortuna. Jo. Dobrý den. Jmenuji se Adrian. Počkej. Už nic neříkejte. Adriene, vím, kvůli čemu voláte. Opravdu? Chcete znát svou budoucnost? Ano, to chci. Adriene, tak to jste na správném místě. Budu vám dnes věštit z karet. Tak šup. Vyberte si kartu. Po telefonu? Řekněte dost. Dost. Vytáhla jsem pěš. A já táhl pěšcem na A3. Tohle jsou taroty, Adriene, nikoli šachy. Ve vašem životě nastanou drastické změny. A vidím smrt. No, super. Budete roztrhán divokými zvířaty. Divokými zvířaty, jo? Ale Adriene, můžete s tím něco udělat. Fakt? A co? Nechodí do lesa. Vydejte se zvířatům. Tak vám pěkně děkuju. Stejně je to celé jeden velký podvod. Tak jo, do lesa už nejdu. Obrovské kolo odvozu. Ještě štěstí, že doba, kdy se na nich lidé trmácili, už pominula. Sud na dešťovou vodu. V okolí je jich tu spousta. Asi kdyby Willow Creek trpělo suchem. Namočíme hubu do vody, nevím proč, ale... Asi si jí pak prdnem na hlavu. Ze suché houby je teď mokrá houba. Co s tím jako mám dělat? Houba je teď pěkně nasáklá vodou a já mám od ní promočenou celou kapsu. Měl bych se jí co nejdřív zbavit. No, tady ještě kavárna, jsem se předtím nevšiml.
Decker bude s mokrou hubou. Pěkno, pěkno. Tenhle gauč vypadá na rozdíl od těch židlí docela pohodlně. Nakupuje u stejného dodavatele jako psycholožka. Ty židle sice nejsou žádný zázrak, ale pořád jsou mnohem lepší než tahle umělá hrůza. Konečně se začíná rozednívat. Pomalu už jsem si začínal myslet, že v téhle díře člověk narazí jenom na důchodce nebo alkoholika. Dobrý den, slečno. Ahoj, já jsem... Vím, kdo jsi, znám tě z novin. A nezačneš křičet a utíkat? To bych si dala, kdybych v tomhle zapadákově měla utíkat před každým obejdou. Asi to tu máš ráda, co? Událo se tu v poslední době něco zajímavého? Kromě požáru na zámku? Vlastně jo, rozbil se kávovar. Je to opravdu o zážitky po stranu. Je tu tahle kavárna dlouho? Doteď jsem si ji nevšiml. Letos jsme měli v době jarmarku zavřeno. Vyplatí se vůbec otevřít si na vesnici kavárnu? To se zeptej mýho táty, je to jeho kavárna. Proč tě to zajímá? Chceš si snad taky jednu otevřít? Že váháš hned vedle. Otevřu si kavárnu Black Mirror Special a podávat se bude cappuccino rituální krev a latte morbidato. Skvělý nápad, jako bych slyšela Mariho. Přesně. Mimochodem, já jsem Darren, nebo taky Adrian Gordon, jak chceš. Já jsem Denise, nebo taky ta, co nemá čas na trhlý žháře. Můžeš si vybrat. Myslím, že dám přednost Denise. Tak jo, Darrene. Co dělá taková hezká holka jako ty na takovém místě? Neláká tě spíš nějaké větší město? To si piš, že láká. Čekám prostě jenom na tu správnou příležitost. To jako až tady zastaví autobus do Londýna, co sem jezdí jednou za půl roku? Tak nějak. Tak se zatím měj. Prázdná cukřenka. Káva ve všech svých podobách, od turka přes vídeňskou kávu až po italské espresso. Nabídka čaju je ale pořád dvakrát delší. Jseš v Anglii, co se dá čekat. Škoda, koblihy došly. Oh, fotky z oslav v téhle kavárně. Člověk by ani neřekl, že se tady ve Willow Creek něco slaví. Tohle člověku vážně začíná nahánět hrůzu spousta z těch lidí, co jsou na fotkách byla zavražděna. Kultura kávy se rozšiřuje. 100% arabika a dvakrát pražená. Je na to Willow Creek připraven? Tady kafe snad ani nikdo nepije, kromě tebe. Myslím, že ty dveře vedou do skladu. Aspoň tedy podle té cedule. Nevěděl bych, co tam mám hledat. A hele, kus moderního interiéru se zbytkem středověkého Willow Creek to pěkně kontrastuje. Je to váza nebo hrnek na kávu? Nejspíš obojí. Tohle je nejlepší místo v kavárně s výhledem na náves. Určitě je o něj strkanice. Člověk může sledovat, jak mezi těmi dlažebními kostkami roste mech. Nemáš koblížky? Že bych přinesla náčelníkovi koblížek. Ahoj. Co pak? Možná dobrý nápad. Došly vám koblihy? Ne, pár jich ještě máme ve skladu, ale ty jsem schovala pro toho milého inspektora. Kupuje si je tu každé ráno. Vážně? A co kdybych si chtěl taky dát? Tak si je budeš muset napéct, milej zlatej. Kdy si tak inspektor pro ty své koblihy chodí? Už tu měl dávno být. Nejspíš ho zase zdržela nějaká spodina společnosti. Hezky řečeno. Takhle svým zákazníkům říká Konrád, ne já. Konrád? Konrád Spooner, tak se inspektor jmenuje. To si nevěděl? Teď už to vím. Dám si kafe. Turka. Hned to bude. Hmm.
Inspektor potřebuje každý den svou dávku koblih. Kdyby už ale žádné nebyly, třeba by ho to zdrželo a chvíli by mu trvalo, než by se vrátil zpátky do kanceláře. Kdybychom vykradli sklad, než udělá kafe? Tak jo. Musím přijít na něco, co by Spoona v kavárně chvíli zdrželo. Koblihy, koblihy. Nevidím koblihy. Hledej koblihy. Regál je plný zásob. Tak co pak to tu máme? Káva, čaj, džus, mléko a vydá krabice koblih. Je to zabav. Na polici je káva, čaj, džus. Tohle budou určitě ty koblihy, které Denise schovává pro Spoonera. Kýbl na mytí podlahy se špinavou vodou. Pomalejc to řekne moh. Kýbl na mytí podlahy se špinavou. Vysoce výkonný mrazící box s proskleným víkem, ale moc toho v něm není. Krabice korpusů na dorty a vaničky se zmrzlinou mátovou a čokoládovou. Těsnění není zrovna v nejlepším stavu. Když navlhne, víko už zřejmě nepůjde otevřít tak snadno. Ha! Navlhne? Už tak je tu. Ne, otoč to. A natřeme to mokrou. Mrazící box je zase. Navlhčím houbou to těsnění. Když se teď mrazák zavře, voda zamrzne. A dokud se neodmrazí, nikdo ho neotevře. Když ten mrazák zase zavřu, nejspíš ho už nikdy neotevřu. Radši to tak nechám. Na polici je kávač. Jsem venku jenom na kauci. Nechci se vrátit do basy za krádež v obchodě. Dám tu krabici koblih do mrazáku na dobře viditelné místo. Teď se tam zamrzne. Tak, zavři to. Zbohem koblihy. Teď vás odsud jen tak někdo nedostane. Tohle by mělo inspektorovu objednávku koblih trošku zdržet. Výborně, tak už by to mělo jít odejít. Teda, dneska je zase den. Chtělo by to něco, co by mi aspoň trošku zvedlo náladu. Každou chvíli by se tady mohl objevit Edward. Bude lepší, když počkáme do večera. Mizernej Edward. Tak mi dej aspoň nějaký koblihy. Jasně, hned ti je donesu. Konráde, víš, tvoje koblihy se nějakým nedopatřením ocitly v mrazáku. No a? Tak mi je na chvilku hoď do trouby. Problém je, že zamrzlo víko. Aha, už to chápu. Chceš, abych ti ho pomohl rozehřát. To nebylo moc sexy. Myslím, že ti dva se na chvíli zabaví. Někdo šel dovnitř, já s ním chci mluvit. A nic, než jdem pro tu složku.